Ty vole, podívej, jaký to má výkon. To vypadá, že to nejede. A už asi nechci. Venku pak už je to asi jedno. Tak tam máte rámy, víš? Teď to napálí do stromu a ty rámy ti jsou prdele. Silnička je taková úzká. Úzký, jo, nemáš na to gumy nic, jo? Tady to je rychlé, to je jasný, to je prostě úplně.